Ahoj děti, probíráme stranu 43, nadepsanou D6 a už jsme u třetího cvičení. Prosím, podívejte se na zadání, no podívejte, přečtěte. Doplň znamenka plus nebo minus. Tak se podíváme na první příklad. 7 metrů, sem hledám plus nebo minus. 5 metrů rovná se 12 metrů. No, já si to asi lépe představím, když si k tomu vymyslím nějaký příběh. Tak třeba, mám 7-metrový provázek. Co udělám z 5 metry, abych měl 12 metrů? Ustřihnu, anebo ještě seženu dalších 5 metrů a nastavím ten, obr ten provázek. Hm? Ano, musím dát dva provázky dohromady, abych dostal 12 metrů. Takže 7 metrů plus 5 metrů rovná se 12 metrů. Ještě zkusíme jedno. Zůstanu o provázku. Mám 12 metrů provázku. Co udělám se 4 metry? Když mi zůstalo, ha, ha, ha teď jsem to prozradil 8 metrů. Ano, řekl jsem, zůstalo, čili musím 4 metry ustřihnout, takže minus 12 metrů, minus 4 metry, rovná se 8 metrů. Zkuste tohleto cvičení doplnit a vymýšlet takové úlohy, které by byly pravdivé a odpovídaly tomu příkladu. Držím palce, dejte se do práce, přerušte video. Tak, jdeme dál. Zůstanu toho provázku 19 metrů. Jo, a 9 metrů jsem ustřihl. Minus 9 metrů, abych měl pouze 10 metrů. Hele, tady máme centimetry. Tak, co může být na centimetry? Něco jiného je, je to je, to je 20 centimetrů. Tak třeba už umíte, co byste mohli. Já zůstanu toho provázku. To je jenom krátký provázek. Takže 20 cm minus 9 cm rovná se 11 cm. Tady ten provázek stříháme. No ale tady hm, zase 13 cm a výsledek je menší, takže tady musím zase stříhat. 13 cm minus 7 cm rovná se 6 cm. Podařilo se vám vymyslet nějaký jiný příklad než s tím provázkem? No, hele, tady musíme 5 cm a musím se dostat na 19 cm, takže ty dva provázky 5 cm, 5 cm pardon, a čili plus 14 cm dát za sebe, abych měl 19 cm. Tak, ale tadyhle jsou peníze, to je lepší. Takže 8 korun mám a budu mít 17 korun. Takže ano, 9 korun si ještě ušetřím. Mám 11 korun, budu mít 9 korun. Hm, něco jsem si koupil za 2 koruny. Čili musím ubrat 11 korun minus 2 koruny, rovná se 9 korun. No a tady, tady budu utrácet nebo šetřit. Hmm, z menšího na větší budu šetřit. Měl jsem 12 korun, 6 korun jsem si ušetřil a 18 korun mám. Tak, kontrola, svítíme všude zeleně, bezvadný. Já si myslím, že tohle cvičení nebylo až za stolik těžké, ale jestli mohlo být něco těžké, vymýšlet k tomu ty příběhy.